Vojenský mrav ukládá sestřelenému letci povinnost pokusit se všemi prostředky uniknout nepříteli a dostat se zpět ke své nebo některé spojenecké jednotce. Pouze v případě zranění nebo nemoci může zůstat ukryt delší dobu v cizí zemi. Útočíme denně na železniční stanice, továrny, letiště, vlaky a další cíle v obsazené Francii. Jako stíhači doprovázíme své druhy v bombardérech a často vyrážíme i sami, abychom napadli německé protivníky na Focke-Wulfech nebo Messerschmittech nebo vyřadili nějakou lokomotivu v blízkosti kanálu La Manche. Operujeme z letecké základny Hornchurch, která je vzdálena od srdce Londýna necelou hodinu jízdy podzemní dráhou. Před několika dny nás opustila 313. československá peruť a tak jsem zůstal z Čechů sám. Ale nebyl jsem opuštěn. Denně jsem se s nimi setkával ve vzduchu, protože i nadále létali v rámci našeho pluku. Seděli na blízkém letišti Fairlop, kam mne často zvali. Na oslavu výročí založení peruti dne 10. května 1942 jsem se už bohužel nedostal.